Tady máme našeho mazlíka. Jo. Ty střelče. Tady je, tyjo. Posílám. Wow! Ministře! Ty vole. Je to tam, je to doma, je to doma. Ty jsi vybral nebo jsi tady místo? Jo, zdravíme! Dej, cukněte si, nevidím tam přes tu kameru, jo. Kdo ještě neměl? Saša ještě neměl. Sašovi. Tak na to vítězství. Musíš si. Dojdete dva, a dívejte sportovci. Jo! Super, díky moc. Ještě Saša neměl pohár. Tady máš, Saši. Sašenko, polib ho. Jo! Já podívím Sašine. Živňa měl už? Ne. Tak Živňa ještě. A teďka. Teď to vete a teď to je největší. Gratulujeme! Opusu! Sekce. Je to video, jo? Tak... Ne, tak to... Jo!